Vence, jak se těšíš na zápas na pěkném stadionu Slavie v Praze? Tak těším se hodně. Za prvé z toho důvodu, že byla jaká reprepauza a už konečně se těšíme na zápas. Bylo to dlouhý tím, že nám odpadlo to z Neumorky. A samozřejmě je to zpestření tím, že hrajeme v Edenu, je to krásný stadion. Dle mě je to asi nejlepší stadion u nás, takže se těším hodně. Teďka je čtvrtek odpoledne, máte trénink, odjíždíte. Jaká je náplň takového večera na soustředění před zápasem? Tak je to individuální, někdo rád odpočívá, někdo kouká na nějaké filmy. Já třeba rád čtu, když mi na to zní jako klišé, ale ne, je to individuální, každý co má rád, někdo hraje karty, takže... Co teďka čteš, když už jsem nakousil? Koupil jsem si novou knížku teďka minulý týden, je to od Randyho Gage, je to vlastně taková autobiografie jednoho úspěšného podnikatele. Co čekáš od samotného zápasu zítra večer? Tak myslím, že to bude těžký zápas samozřejmě, protože Slávy momentálně se docela daří. Myslím si, že přijde docela hodně fanoušků, takže nás se čeká určitě nic lehkého. Ale já jsem přesvědčený, že se na to dobře připravíme, nebo že jsme dobře připravení a že tam budeme nějaký body. Díky a ať se daří. Děkuju.